Dalším e-mailem, který víceméně roste na popularitě a na důležitosti, tak je říct si po nákupu o recenzi. Jasně, člověk si u vás na e-shopu nakoupí, přijde mu nějaká heuréka, přijde mu případně nějaký zboží, ale pro vás je hrozně důležitý mít recenze i třeba na Google nebo na Facebooku. A nebo jste úplně jiný typ projektu a chcete mít recenze u sebe na e-shopu. Chcete, aby vám ti lidi ohodnotili třeba ty zakoupené produkty, protože je to pro vás důležitý. Postavte si takový e-mail. Zase nic na tom není složitýho. Je to velmi jednoduchý. Pošlete e-mail, když je vázaný na ten produkt, propíšete si ho tam dynamicky a řeknete, nakoupil jsi tady u nás tady tenhle ten produkt. Napiš nám na něj hodnocení. Nebo pokud chcete hodnocení na Google, stačí se přihlásit do svého účtu, pod kterým máte evidovaný i ten e-shop, protože je důležité, abyste byli vlastníkem. A tam si podle jednoduchého návodu zjistíte, jak získat ten odkaz přímo na ty recenze. Takže napište e-mail. Klidně to může být zase situovaný jako ještě jedno poděkování za vaši objednávku. Děkujeme, jste moc rádi, že jste si vybrali právě náš e-shop a že jste u nás nakoupili. Moc vás prosíme, uděláte nám tím obrovskou radost, když nám dáte hodnocení na Google. A ideálně taky říct, že pokud náhodou bylo cokoliv v nepořádku, tak ať vám zavolají, ať vám napíšou, že uděláte všechno pro to, abyste třeba ten problém napravili. Protože pozor, tady tenhle ten e-mail je taky velmi důležitý, protože vy můžete odchytávat ty nespokojené zákazníky, kde se něco třeba i nikoli vaší vinou pokazilo, ale když vy přijdete vstříc s otevřenou náručí a řeknete jim, my doufáme, že všechno bylo v pořádku a pokud ne, tak chceme udělat všechno pro to, abyste spokojení byli, tak si zase zvýšíte tu reputaci u těch vašich zákazníků a budou vás mít radši. Dost často se v marketingu říká, že ještě lepší než dobře doručená služba je hned na začátku něco pokazit a hned to napravit. Že vás ti lidé potom budou mít ještě více rádi. Takže i tady s tímhletím pracujte. Odchytíte si negativní, nespokojení zákazníky a zároveň si řeknete o recenzi, kterou potřebujete. Protože, co si budeme povídat, Google recenze mají vliv na spoustu věcí v internetovém marketingu. Další, a to je docela hodně výjimečný e-mail, spíše bych řekl, že ho nevidím taky skoro nikde, přestože já ho implementuji už snad 10 let, skoro u každého projektu, kde se mi to podaří protlačit, jsou takzvané otázky na zákazníky nebo na odběratele. Může to být jak bez nákupu, tak i s nákupem, ale jednoduše, o co se jedná? Doručitelnost, jak už jsem říkal, je pro nás prostě absolutně kritický faktor. My potřebujeme doručovat ty e-maily těm našim odběratelům. No a teď si představte situaci, že pošlete svému zákazníkovi e-mail, on vám na něj odpoví, ta jeho odpověď se dostane k vaší zákaznické podpoře a tam mu ještě odpoví něco zpátky. Tady vznikají krásné konverzace. Oni píšou vám, vy píšete jim, oni vám píšou zpátky a tak dále. A tak to pořád pokračuje. Tohle to je něco, co vám neskutečně pomáhá s vaší reputací jako odesílatele hromadných e-mailů. Protože opravdu ti poskytovatelé e-mailových schránek, jako je Gmail, Seznam a další, vidí, že tohle to vlastně nejsou jenom prachsprostí obchodní sdělení, ale že ti lidi si s váma povídají a tudíž vás budou mnohem lépe hodnotit. A pozor, vzhledem k tomu, že každá e-mailová schránka se snaží přizpůsobovat chování toho uživatele, což je velmi individuální, jak se každý chová ve svém inboxu, tak tím, že si ti lidi budou s vámi povídat, tak se dokonce může stát, že najednou nebudete padat tomu uživateli do složky hromadné nebo promotions, ale že jim začnou vaše e-maily padat přímo do primárního inboxu nebo do složky doručené. Takže tyto otázky a konverzace s odběrateli jsou něco neskutečně efektivního, co vidím, že se s tím prakticky vůbec nepracuje a nechápu, proč. Je to
Pro mě úplně nepochopitelné, protože to je něco, co má úplně neskutečně úžasný efekt na vaši e-mailovou komunikaci. Co se ale hodí říct a co je strašně důležité tady u tohoto bodu, je, že vy nesmíte nad těmito otázkami přemýšlet z pohledu dejte nám zpětnou vazbu, jak jste byli spokojeni s nákupem, co říkáte na průchod naším e-shopem, líbil se vám? Zapomeňte na tady tyhle ty zpětné vazby, průzkumy a podobně a přemýšlejte nad tím, co vám ten uživatel bude chtít říct. Pro vás totiž v tento moment není důležitý, aby vám ten člověk napsal zpětnou vazbu a měli jste nějaký podnět, jak něco zlepšit. Pro vás je teďkom důležitý přimět toho uživatele, aby kliknul na tlačítko odpovědět, něco vám napsal a kliknul na odeslat, aby vy jste mu potom mohli odpovědět zase zpátky a vznikaly ty konverzace. Takže nepřemýšlejte nad tím, co od něj chcete vědět, ale přemýšlejte nad tím, o co se ten uživatel bude chtít podělit. No a jak já často jako rád říkám, jsme Češi a my Češi si nejraději buď stěžujeme, nebo pomlouváme, anebo se něčím chlubíme. Takže přemýšlejte, který třeba z těchto tří přístupů můžete zvolit. Nám se třeba dost často velmi vyplácí pracovat s tou chloubou. Koupili jste si u nás něco, něco s tím chcete dělat. Ukažte nám, co se vám podařilo. Pochlubte se tím svým dílem. A tady na to dost často lidé reagují velmi, velmi, velmi pěkně. Každopádně ještě jednou připomínám, nechcete zpětnou vazbu. Jediné, co je pro vás důležité, je přimět toho uživatele vám něco napsat, aby byste mu mohli napsat zpátky. Tohle to jsou ty nejdůležitější automatické e-maily, které by neměly chybět u žádného projektu. Opravdu. Takže pokud přemýšlíte nad nějakými dalšími kroky, ale tyhle nemáte nasazené, tak se vrátíte zpátky, nasaďte tyto e-maily a pak řešte dál. Ale pozor, tohle to nejsou úplně všechny automatické e-maily.